K ubytování přechodných pracovníků slouží nové zařízení hotelového typu Kovák. V sociálním programu podniku je také výstavba bytů pro pracovníky. Stravování je zabezpečeno na špičkové úrovni na všech závodech. Závodní stravování vyrábí ročně 4,5 milionu teplých jídel. Pro druhé a třetí směny jsou vyráběna jídla balená do folií. Denně kolem 5 000. O zdraví pracujících v podniku pečuje 80 lékařů a 196 středně zdravotnických pracovníků. Mimořádná pozornost je věnována modernizaci zdravotnických zařízení. Moderní lékařské přístroje urychlují stanovení diagnózy a nová zdravotní střediska rozšiřují péči o pracující. Společenské vyžití pracujících podniku je zabezpečováno v Domě kultury NHKG v Ostravě Zábřehu. Pracují zde desítky zájmových kroužků a souborů. Významné úspěchy doma i v zahraničí dosahuje v posledních letech 30členný ženský komorní sbor Ostrava pod vedením dirigenta Františka Háby. Na počest osvobození se každoročně koná štafetový běh míru Dukla Banská Bystrica Ostrava, který organizují svazáci dopravního závodu a podnikové mládežnické organizace pod patronací České mírové rady a městských orgánů v Ostravě. Sportovci vzorné tělovýchovné jednoty NHKG dosahují špičkových výkonů. Prvoligové oddíly košíkové, volejbalu a dalších sportovních odvětví reprezentují úspěšně náš podnik.
Dojezd etapy závodu míru na stadionu tělovýchovné jednoty NHKG v Ostravě Zábřehu byl vyvrcholením úspěšné činnosti sportovců a pracujících podniků. Péči o pracující je věnována mimořádná pozornost. Nově vybudovaný pionýrský tábor ve Zlatých horách poskytuje možnost pobytu až 650 dětem. Tábor je využíván také jako škola v přírodě a pro rekreaci zaměstnanců i důchodců. Podniková rekreační střediska s celoročním provozem přispívají k upevnění zdraví pracujících. V těchto zařízeních využívá možnosti rekreace 11 500 pracovníků ročně. V letní sezóně slouží k rekreaci pracujících také rekreační středisko Oasis u Černého moře v Bulharsku. Program technického rozvoje vytýčil další perspektivy podniku. Byl projednán na 15. podnikové konferenci Komunistické strany Československa. Klademe přitom velký důraz na to, aby programy intenzifikace se nestaly jen záležitostí úzkého okruhu odborných útvarů, vedení podniku, ale aby do procesu jeho tvorby a zejména realizace byl zapojen co nejširší kolektiv pracujících podniků. Aby každý na svém pracovišti konkrétně znal úkoly plánu i opatření, kterými tyto zabezpečí. Aby princip zasluhovosti byl v 8. pětiletce v praxi zvýrazněn. Konference vytýčila také další úkoly v ideologické práci a realizaci hospodářské politiky strany na další období. Novou huť navštívil generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa a prezident republiky, soudruh Gustáv Husák. Prohlédl si provozy ocelárny a válcovny a ocenil politické a hospodářské výsledky, kterých dosáhl kolektiv pracujících podniku a poděkoval všem pracujícím za jejich obětavou a poctivou práci. Popřál celému kolektivu novohuťáků další úspěchy při budování socialismu v naší vlasti. Národní podnik Nová huť Klementa Gottwalda je první stavbou socialismu. Je jedním z největších hutních podniků v Československu. Další perspektivy podniku jsou obsaženy v cílech rozvoje našeho národního hospodářství. K jejich realizaci směřuje úsilí celého kolektivu pracujících v podniku.